Ahoj, lidé dobří. Zase se s vámi jdu podělit o radost. Zase tu byl pošťák a přinesl mi balíček. A zase je to balíček až z Cambridge. Jsem ženská, že jo? Tak, jdeme otevírat. Já jsem dostala od syna tato udělátko. Já s tím ještě neumím zacházet. Jestli pa já si neuříznu ruku. Uříznu, jak tak na to koukám. Neumí, babča, neumí. Má se to řezat od sebe, ne k sobě, že jo? Já s tím řežu i ten papír. Nechce to. Nechce to. No to by bylo, aby nebylo. Ještě tady. Já jsem mimo záběr, co? Ani natáčení neumím. Je, to je hezký. To je hezká páska, koukejte. Tak jestli se mi to povede. Povede, povidlo. Povidlo. Tak zase tomu budu ubližovat. Zas tomu budu ublížovat. No jdeme na to. Jdeme na to. Tady by to bylo. Teď tady. Hezky. Povidlo. Tak. Tohle. Je, to je hezký. Pejsek a kočička, dívejte. No jo. Pejsek a kočička. To jsou Ben a Fifa. Tak to si dám na stranu. To si přečtu potom. To máme vystlání. Dělají nějaký dorty. Nějaké šikovné oblečení, to by se mi hodilo, tenhle kabát bych docela potřebovala, tu sukni taky. To by se mi hodilo. Co to je? Koukám jako blasen. Co to je? To je něco na něco. Něco na něco. Tady se něco nastrkuje. A co je tohleto? No. A už vím. Tím se to seveme do ruky a tím se natlouká maso. To je palička na maso. Tak to jsem poznala. Tohle jojo. A to je ale šikovný. To je šikovný, to se mi líbí. Ale co je tohle to teda? No něco na něco to je.
Nějaký udělátko na něco to je. Ale jaký udělátko na co? Jaký udělátko na co? No, to, až bude mít syn čas, tak mi s tím bude muset poradit, k čemu je to dobrý. Tady je něco napsaného, já to nemůžu přečíst. No, i kdybych to přečetla, tak to není česky, tak tomu stejně nerozumím. Finger Kuzmo. No, tak to vím stejně tolik jako předtím. No, teda, pane Petře, úžasný. Úžasný, tohle nevím, co je, to zjistím. Za to taky moc děkuju, ale tohle to teda, to jste se trefil. To je šikovná věcička. To vám moc děkuju. Pane Petře, moc pozdravů vám posílám a velké poděkování. Lidé dobří, ahoj. To ale není všechno. Já sahla tady do dna té krabice a ono tam bylo ještě tohle. Tak, tohle je tohle. A tohle je tohle. A sválně. Tak dobře jsem tam ten prst strkala. Dobře jsem ho tam strkala, ten prst. Jo, to je kráječ. Ne, to není kráječ, to je ochrana na prsty. Hezky. To je ochrana na prsty, abych se neřízla, až budu krájet. To je pěkný. To je bomba. Vidíte to? Takhle mi to bude chránit prstíčky a takhle klidně můžu řezat. Hezky. To je teda paráda. No to je paráda. Pane Petře, vy jste se překonal. Vy jste se překonal, to je úžasný. To je úžasný. Taková věcička. A jak je to šikovný. Já to mám asi na ruby. Jak oni to tam drží? No jasně, že to mám na ruby. Takhle to patří bejt. Takhle to patří bejt. A tady se takhle krájí. Tak. No tak to je něco teda. To je něco. Pane Petře, děkuju a děkuju a děkuju. Zase jste mě udělal obrovskou radost. Posílám vám tam do té dálky hodně pozdravů. Hodně pozdravů a hodně zdraví. Buďte hodně zdrav, i když jste mi psal o svých potížích. Tak v rámci možností. Zdravím, mějte se moc pěkně. Lidé dobří, ahoj.